Hej Pepo. No, co je Pepo? Jeden Pepo, ty pičo. Jaké máš dojmy teda? Ty vole, docela pohoda. Až na tebe randál. Pepo, pojď. Hej. A jedem. No ale kam jedem teda? Jo. No jo, sušenky. Coca-Cola taky sponzoruje. Hej, čum, jak to bouraj, Pepíci? Pracuje, no, spíš mi rozkrádá. Už jsme tam skoro, ale aspoň myslím. Jo, tady doleva už tam budem. No, ale kam ty kola, vole? Potom? Spíš předtím, ne? Hele, kýbl. Tam byl kýbl na zemi. A fakt, že jo? Hej, tak jedem s Pepíkem zpátky, protože velonoc jsou mrtky, pičo. No, jakože už mě to stálo asi 600 korun a... Že my jsme jeli na urbexík a mysleli jsme, když to uzamčem, vole, tam na, jakoby, aby to nikdo nevzal na tu půl hodinu, že když to uzamčem, na, vole, na zábradlí tam, takže to bude pohoda, jenže ono to napsalo, že jsme to uzamčeli mimo tu sračku, vole, tu zónu. Přesně tak. Že prej 300 minus a díkovi to zebralo 600, tak nevím. No. Takže asi tolik k velonetu a... Takže asi jako recenzi na tyhle kola neuděláme, protože jsou čuráci. Recenze bude. Takže teďka jsme se s Pepou vymrdali na ty kola debilní a jdem pěšky, protože nebudeme platit dalších 600. A momentálně nevíme, kde jsme. A tak prostě, no. A kdybyste náhodou nevěděli, tak jdeme na urbex, jakože. Co se, no, já bych řekl, kuček tam vlastně. A na kýbla. No, tak... To je jasný, že ani nemusíš to říkat. Tady jsou dveře, hezký.
To už je ten urbex, nebo? No, ne. No, hele, boty, boty. Kde? Pravo. Co pičo? Hej, ale že bych vzal? Hej, asi jo. Aha. Tak, jo. Takže vidíte, dámy a pánové, 9 minut, 750 metrů. Mhm, takže tam budem. A Pepa vrtá. Jo, tak teď tam má manuál, vole, lok, takže to je rozmazaný. Je, je. Takže... Nemáte zač, kurva. Takže vidíte úplnou mrtku, sice to je stabilní docela, a už je to dobrý, protože Pepa zaostřil. Pepa zaostřil, dobrý Pepo. Tam je kostel, jakože. A tady jsou pepíci v hospodě. Jdem taky? NVM, hej. NVM7. Tak nebudeš ostřit, pane Laser Focus? Ne. Hele, tady jdem doprava. Dobře. A už? To je bazálka skoro. A jen skoro. Aho, tak vypadá to tak. Hezky. Tady je zakaz stání plus. To je zákaz zastavení. Nebo zastavení, to je to stejný podle mě. Není, ne? Je. A 33 náměstí republiky, no 33 klasicky. Tamhle. A zaostří debilé. Tak, no jo, pixel je hezky. Full HD. Já točím vlog, vole. U kajak. U kajak, jo. No u kajak. Takže zdravím všechny, co se. Zdravíme všechny pepíky. Tohle je vlog číslo 0. Aha. Náměstí republiky 31, Husovice 812. No tam jsme právě teď, jakoby. Přesně tak. A jdeme proskoumat nějaký baráky. Nějaký domečky a nejdeme krást, jo? Jo, jo? No, 7. My jdeme jenom proskoumávati. A to je nějaký auto? Nějaký no, fetky? Tam jsou fetky, dávají kýbla, takže to radši schovám. Pepo! Ty víš, že Megastrom, jo? Desuva! Senpai! Tak utíkaj, ne? Desuva! Se otočila. U kajak. Koupím vodu? Klidně. Jak tak pokoupit vodu? Dobrý den. Jakou nonáme? Nonáme. Jako z vody pro chudí. Ahoj. Perliva. Je celý nechtěnka. Je? Perliva. Jedna stačí, ne? Hej, asi jo, nachybla. Hasle. Tak to vidíte. Máme na kýbla flašku. Kudy teď? Dáš dírku nebo já? Hej, já nemám čím. Možná pérem. Ne. Toč vše XDDDDDD.